Dělení číslem 7, strana 8, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které mají dělitele číslo 7, vybarvěte žlutě. Tak pozor, tady mi zvoní v uších dělitele číslo 7. To si dám do kroužku, abych až to budu dělat, abych na to nezapomněl a nepřehlédl to výsledky příkladu si ještě. Takže vypočítejte, kousek vypočítáme. Poraďte mi. 70 děleno 7 rovná se 10. 70 děleno 10 rovná se 7. 14 děleno 7 rovná se 2. 14 děleno 2 má rovná se 7. Celá je zajímavé tady porovnat takhle křížem ta čísla. No, dobrý. Tohle je na ukázku a teďka ta druhá část. Výsledky příkladů, takže to jsou ty rámečky, které mají dělitele číslo 7. Tak, a které to je číslo? Máme tady dělení, jak se ta čísla jmenují. Dělenec, dělitel, výsledek je podíl. Takže dělenec, no to tady není, dělitel. Takže toto jsou Dělitele, a které mají číslo 7. Takže tady je sedmička, tady je sedmička. Tak, takhle by to mohlo vypadat, zkusíme. Ano, je to tak. Výborně, takže tam, kde je dělitel číslo 7, tam výsledek, čili podíl, vybarvěte žlutě. Hm? Dodělejte příklady.